Tak já jsem byl hrozně dobře připravený, cítil jsem se úplně skvěle, kolo bylo úplně tež vyladěný, ale hned po startu, jak jsem sjel z rampy, tak jsem asi přijel nějaký sklo nebo prostě nějaký kamínek, který mi rozřízl galusku a po pár metrech prostě mi to začalo utíkat. Nedalo se jedno, jak jsem musel měnit, jel jsem chvíli na silničním kole, potom je to přehodili, tak jsem jel chvíli zase na tom, na koze, takže bylo to špatný, no, dneska. Jako, tak to se stává, takový je život, já jsem byl už od rána takový pozitivně naladěný a to, ale tady to mě rozhodilo hned na startu, že jo, tak jsem celou dobu furt přemýšlel, nesoustředil jsem se, nebylo to prostě optimální pro dnešek. Tak jako snažil jsem se prostě třeba to nějak dohnat nebo něco, dal jsem do toho všechno, ale bohužel příště, no. Beru to jako dobrou zkušenost, dobrý trénink a doufám, že budu připravený na neděli.